Čau, já jsem Maty. Dneska budu hrát zase Rivals. Dejte like a odběr. U minulého videa bylo 7 lajků, takže jdu zase natočit Rivals, jak jsem to slíbil. Myslím, že tam bylo, že jsem říkal 7 lajků kolem 7, no. Zase pořád mám, už to za chvilku končí. Za chvilku už nebudu mít rýmu nebo prostě jako kašel, protože už za chvilku nebudu mít tu alergii. Jo, a už jsem vymyslel tasky. Dvakrát uděláme ty tasky vlevo ve prostřed. Uděláme 2 windstreaky. Tady to už je ne. A počkej, já si ještě tady mám backpack. Jsem si tady ještě claimnul prostě tady to. A z toho něco pan skin case. Cože? Tady to, jo. Finisher pack. Tak co mi spadne? Touchground. Beru. RPGčko tady je. Handgun. Ale já budu hrát flare gun. Nevadí. Tak paráda. Dám leftu a dám je na V1, která má, si myslím. Tak pojď, dáme arenu. Tak pojď. Chci tohleto vyhrát a dát hned 2 winstreaky. Tak pojď, teďka už jsem jako trénoval hodně, ale dobrý, no. To jsem nechtěl zrovna tady to udělat. Tady. 50. Yes. Tak a ještě chci si koupit nůž, aby se mohl dávat backstepy. Tak pojď. Protože strašně chci dávat backstepy. Tak 50. Yes, kam to je jednoduchý. Takhle bych jí dal backstep. Jsem to strašně cvičil. Strašně. Ona to odpověděla, tak máme zatím jeden winstreak. Doufám, že to není invalid. Není. Počkej, se podívám na ten nůž, kolik stojí. Nože. Chci normálně jako knife. 20, tak to můžeme koupit. Beru, kupuju. Tak, lívuju. Počkej, ale možná bychom ještě mohli mít ten na to wrap. Red. Salmon, dáme rád, to se mi docela líbí. Kamo, já chci hrát. Joinu, jo. Já si chci hrát s tímhletím. Tak, to úplně nevyšlo, ale pojď. Dáme je na V1. Tak půjdu na 2v2. Ale to prohrajeme. 58 a 348. Nechci. Ještě, že mám nově ten knife. Dobré, ne? Takhle. Knifeík. Máme knife. Jo, já už vím, jak se to... Co? Pomoc? Co? Paráda, už vím, jak to... Co to je? Jako dobré jsem to... Také za tebou. Aha. Já chci koupit dolarky. To by bylo mega dobrý.
Víš co? Já půjdu takhle. A dám jim takhle. Aha, tak to úplně nevím. What the fuck? What the fuck? Komu to nejde tady? Kamu to je jasný, že prohráme. To prostě nejde. Kamu to? Granite launcher. Ani nevím, co to je. No tak. Jo, aha. Kamu? Energie pistols. Ty se líbí. Tak to seš. Jsem ještě rozloučit s vírou. Bro, co děláš? Tak paráda. Kdyby si aspoň trefoval. Paráda. Parádu. Yeah. Bro. Vedle. Kamu? Jsem to zase netrefil. To je nejhorší hra. Byla. Pojď. Někdo je na V1, někdo menší. Počkej, zkusím na play. Jsou rankery. Tak to dáme. Teďka to dáme určitě. Dávejte ty lajky a odběry. Tak chvilku mám konečně 100 odběratelů a to by jsem kámo bral. Když bude 100 odběratelů, nevím. Tak nebudu natáčet už. What the Sigma. Tak to nic. Počkej, mám nápad. Tam byl. Byl hned přede mnou. Ne. Co to? Já jsem to netrefil, ten tlačítko. Takhle se přesně teďka cítím jako ua, když zpívá. Není tady. Chápu. Tamhle půjde úplně koukám.
To jsem úplně časoval. Ne. Ne, what the hell? To nemůžu dát. To nemůžu dát. To nemůžu koukat. Takhle. Jo, dobře. To on sem teďka nemůže. Tamhle, ho vidím. Ještě nahoře. O, kurva. Jsem vyhrál, juhu. Konečně jsem vyhrál. Ne. Chci. What the... Kryt, jo. Ne. Oh, můj první backstep. Když tak, jo? To mě zajímá, jestli to bude dělat teďka i. Jak jsem to udělal? Ne. Kamo. To byl tak dobrá hra, kámo. Mě zajímá, jak jsem to udělal, hej. Dobrý den. Pojď. Mhm. Pojď. Ten půjde tady chvíli. Času. No, jo. Sorry, takhle. Tak pojď. Tady tím tě dám takhle, jo. Jak to načet. Yes. Kamu? 4 klíče a 1 win streak. Prosím, ještě 1 win streak. Ok, 2 tasky ještě. A tady, koukej, tady už to mám tady. Počkej, jako... Grenade damage dealt 0 ze 100. Chápem, ale jdem, potřebuju to hrát. Jdeme na arena. Krusotna.
Co to by bylo? To je můj ohromný nepřítel, protože tam jsou hodně. Ne, snajpři. Pojď. Kam? Co? Kamo? Jak to, že ho to nezabilo? Kamo? What the fuck? Tak co s tím mám? To je jasný cheater, ale to nejde. To je s těma lidma. No prostě nejde hrát. Kde seš? Bro. Yes. Ty bílo. Jsem dal 100 minus. No konečně, jo. Yes. To nejde, to prostě nejde. Prosím. Moc. Kamo to nejde prostě vyhrát. What the fuck? Prostě nemám náladu. Není plán, prostě udělám jenom zase tu. Já. No. Ten by mohl jít. Arena. No. A to už jsou pak jenom play duels, teda eliminativné. No. Já jsem fakt nechtěla flashback, ale... A tady nejsem, bro. No. Kamo?
Na to fakt už nemám náhodu. No, switch weapons. Co? Jsem byl úplně jinde. To je asi podvádění. No ne tady, já jsem ho viděla. WTF? No, už to nebudu hrát. Hlavně, že mě se to nezapočítalo, že jo. Úplně kam k ničemu. Dobrý, no a kam se mi to jako... A můj jako co kde? Teďka si věřím, že to dáme. Tak půjdeme na to. Víš, jak se tomu říká na ASMR? ASMR. To je zase tenhle. No to je asi jiný, no. What the hell? Kde byl? Doufám, naše ani nemá zbraně. Nebo to tady. Nebo to tady. Tak jo. What the fuck? Tam jsem nebyl. Když se budu tady takhle? Ok, jo. Ne. Já jsem ho neviděl. Tak to je jasná prohra. Kam je to? Vedle? No, už. Tak pojď. Pojď, jestli to dám, tak stačí jenom jeden. Jo, dohodneme se. Haha, vedle. Haha, vedle další. Haha. Nevadí. Nevadí. To je debil. Podle mě půjde sem tak a já ho pak dám takhle dole. Teda co?
No pojď. Vidím někde, kámo. To nejde. To prostě nikdy neudělám. 130 na tom jdu, kde se písat. No pojď ty. Zase on. Zase on. Tak pojď. Sorry, to neměl. Cože? Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Oh, no, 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 no. Oh, no, no, no. Oh, no, no, no. Oh, no, no. Oh, no, no, no. Kde seš? Tam seš. Co? Co jsem to udělal za zvuk? Kam? To by moje dobré ten. Já jsem skoukal, jak jsem se zlepšil. Kam? A pak mě ještě zabila. Nevadí, to nevadí. Třeba ještě vyhrajeme, to nikdo neví. To nikdo. Nevadí. Tak to je dobrý. To je mega dobrý. Kámo, to nejde prostě vyhrát proti němu. Takhle. Já jsem ho viděl. Hotový. Yes. Tak pojď.
Yes. Takhle bych ho dal. Tak pojď, to dáme. Dneska to bylo. No, to nevyšlo, ne. Teď jsem mu dal taky. Tak to nej. To mě vyrazilo dech. To je debil. Okay, já se mnou. Sudden death. Paráda. Nevadí. Já jsem Eddie. No nic. Tak já to asi nedokončím, to je. Počkej, já si to dám, takhle určitě ne. Já si to dám jenom sem. Takže pro dnešní video by to bylo všechno. Dejte like, odběr. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.